Dobré odpoledne. Moje jméno je Nancy Engelen. Já jsem z Nizozemí, nebo pro vás možná lepší Holandňanka. Teďka, jak jsem to slyšela, jak to jde v francouzské škole, mám radost, že jsem emigrovala do Čechách. Já jsem chtěla bydlit ve Francii, ale jsem tam bydlela 2 roky, ale dokonce jsem končila tady v Čech a mám radost, protože my jsme měli možnost vybrat škola pro naše děti. A to nebyl tak jednoduchý. Já tady už bydlím 18 let, jsem přišla tady docela mladá i hned po revoluce a žiju teďka v malé vesničce blízko Pecka, co krásně v Podkrkonoše. A ta vesnička má jenom 500 obyvatel. Já jsem byla docela, jako my jsme chtěli, my máme 2 děti, dcera teďka je 6 a syna je 8 let. Já normálně mluvím jako před turisty, jo? Jako my máme hotel a já jsem průvodkyně cestovního ruchu, co jako ze školství. Vůbec nic nemám společného, jenom vám chtěla ráda říct, jak my koukáme jako na to české školství a jak my jsme to jako rodiče užili tady v Čechách, protože to byl opravdu docela pecka, když mluvíme o Pecku. Jako my jsme chtěli, u nás je to takhle, se dítě jde do školy kam, tam, kde bydlí. To je normální věc. Ale jak my máme malou vesnička, u nás není mateřskou školu. So my jsme posílali naši kluk jako do mateřskou školu v 2. vesnice. A tam to už začínala, protože my domů mluvíme holandsky nebo nizozemsky. Protože když já s moje děti budu mluvit česky, oni dostanou ten přízvuk, co mám já, oni dělají ty chyby, co udělám já, a to jsem nechtěla. A jsem hodně četla o toho, co je lepší, co je horší. Ale každá knižka, šikovná knižka řekne, že musíme mluvit náš mateřský jazyk. A u nás v Holandsku se hodně jako průzkumy na toho, protože my máme hodně lidí z Africe. A opravdu tam v mateřskou školu je velký problém, jak učitelé mluví jako s děti z Maroko nebo z Turecko, protože vůbec se nemůžou domluvit, protože domů učí špatný holandsky a mluví špatný, učí se špatný turecky, protože ta dítě musí učit jeden mateřský jazyk, jeden jazyk dobrý. So my vůbec domů s naše děti nemluvíme česky. To je u nás zakázáno. A Rob, jako můj syn, ten šel do mateřské školy a už to začínala, protože neumí básničky, neumí písničky, co je hloupý a dali ho stranu. A já říkám, to není možný. A já jsem dostala nadávanost od paní učitelka, se musím domů s ní cvičit. A já říkám, já to nebudu dělat, protože potom to učí špatně. To je vaše věc, co vy se staráte. A potom holka je rok a půl jako starší, mladší. Chtěla taky jako do školy, ale nebyla místa, protože škola, jak tady je, byl takový baby boom. To určitě byl, protože já nevím, rodický prospívek byl velikánský, nebo nevím, ale jako byl baby boom, co po Flor nebyla místa jako v mateřskou školu. Co jsme museli jít na druhou mateřskou školu. A já jsem nechtěla vzít jedno dítě za ten rok ještě na jinou mateřskou školu. Co jsme jezdili nejdřív jako 4 km tohle stranu, potom 2 km. Zpátky na tu druhou školu, ale to měla jedna velká výhoda. Poznali jsme rozdíl mezi mateřské školy. A to vám můžu říct, to byl obrovský. To byl opravdu šílený velký. Jako moje holka umí možný, jako umí všechny české písničky, básničky a nevím cokoliv, protože tam je opravdu ní jako vzali do kolektivu. Jak na tu jednu školu nevěděli, jak se s ní pocházet a dali ho stranu, a on byl opravdu nešťastný. On brečel opravdu 2-3 roky každý ráno, jak musel jít do školky. A holka šla ráda, byla tam paní velitelka, protože ona to tam riděla, jako věděla, jak to musí. A já říkám, ježiši, co tetka, protože kluk. Už ho bylo skoro 6, byl jít do základní škola. Co jsme měli rodiči setkány s paní ředitelky, paní učitelky, jako s mateřskou školu. A řekli mě, že můj syn není schopný jít do první třída. Já říkám, aha, to je váš názor. A proč to takhle je? Vysvětlete mi, proč to je. A potom mi řekli, jakože neumí ty české básničky, jsem málo zásobný slovo jako češtinu, co je jasný, protože my domů mluvíme holandsky, nemluvíme česky.
A já říkám, ale on má větší slovno, jako zásobní slovo holandsky. Co ví na to? On už umí dva jazyky. A kdo to tady umí v škole? No, co to nikdo nic neříkal. Ale ještě do toho byl, on je od září. On je 11. září se narodil, co on byl 5, jak šel do základní škola. Ale ho ve vesnice nechtěli vzít a já říkám, ale kdo má poslední slovo? No to mají rodiče. Říkám, no to vy máte smůlu. Ale já jsem přijela domů a říkám, ježiši, to bude hrozný, to nechci. Co jsme mu řekli, dobře. Nejdřív, jo, dobře, uvidíme, co jsme šli, jako navštěvili jsme všechno jako školy, jako okolí. To byl plus minus 10 kilometrů. Já jsem navštěvala opravdu 10 škol, jsem mluvila s 10 ředitele, nebo ředitelky spíš to byly. A musím vám říct, se jenom jsme měli potom vybrat za dva školy, protože ty ostatní se to nikdo v životě. Když musím jezdit do Prahy, nebo já nevím kde, tam já mám jenom dva děti. Jako paní učitelka má 30 dětí v třídě. Ale já mám jenom dva a chci po ní jako to nejlepší. No, co jak jsme vybrali jednu školu a až do dnešního dne jsem šťastná. Ale ještě hezky od toho byl, co potřebovali jsme od psycholog test, protože můj syn byl jenom 5. Co jsme šli? Jako k psychologu. Jsme otvírali dveře a paní řekla, jo, vy se to paní a váš syn ještě není schopný jít do školy, ne? Já říkám, jak to víte? Vy můj syn vůbec neznáte. Jo, to jsem tady takhle četla. Já říkám, no, když vy to takhle myslíte, může to takhle být. A ona říká, jo, já ho budu testovat a tak. A potom výsledky testu byly, co on byl hrozně šikovný najednou. Byl hrozně šikovný, jenom to čestinou musí tatka trochu jako předělat. Tatka je v 3. třídě, je šťastný, chodí rád do školy, jako má za čestinou jedničku, to já bych nikdo v životě nebudu mít, co jsem byla hrozná hrda, a je to dobrý. Jako problém, jako jazykové bariéra je spíš jenom citlivé slova, co, jako, co, není, co nemá pravopis, co jako vy jako Češi máte jako normální, co vy už znáte, ale co mi jako například ty krátký dlouhý U, já to neslyším, když se je dům nebo dům, to vůbec, a i na to zapomenu taky znovu. To jsou věci, co dělá problémy, ale jinak opravdu jako ostatní děti vůbec není problém. No, ale teďka přijdeme určitě od toho, jak jsou pro nás takové ty rozdíly jako v české škole. Proč tady ty děti musí všechny mít jedničky? Můžete mě to vysvětlit? Já to vůbec nepochopím. No, to je systému, ale to dává hodně jako velký tlak jako na ty malé děti, protože po jedno dítě je ta dvojku hodně víc práce nebo hodně těžší než po ta druhou. Já to nemůžu, u nás je jako bodový systém, ani nevím, kde jsme tady takový systém. Jo, začínali jsme. Já, dobře, já už to míchám, Ale jednička dává jako na ty děti takový velký tlak, protože musíme jenom mít jedničky, ale když píšeme celou stranu diktát a máme dva chyby, pro mě je to jedničku, není dvojku, ale dostanu dvojku. U nás my máme bodový systém od 0 až do 10 a opět do od 6 do 10 to je dobrý. 10 to je výborný, ale to málo kdo dostane, protože každý dělá v život chyby. Já, vy, každýho. To nemůžeme mít jako jenom jedničky, podle mého, nebo jenom desítky. Když máte osmičky, potom jako opravdu, když jdete do vejšku, máte cum laude. Se myslím, ta osmička je opravdu dobrá a tam neuděláte něco bez chyby. No. Ještě, teďka začínám opravdu pole, aspoň to nemícháme takhle. Co se tady jako v škole učí? Já vám chci jako trochu říct, co jako vás tady překvapuje, nebo nás tady překvapuje tady v Čechách v škole. Začínáme trochu to negativné, jestli má to taky hodně pozitivní věci, nebojte se. Ale tady, co se tady v škole učí? Matematika, češtinu, šílený, jako opravdu hodně, prvouka. Ale ty děti vůbec neví, co se děje jako v světě. Co se tady děje? Jak se tady v Čechách žije? Co tady máte hezké věci?
Nebo co je v světě důležité? Jak jsou jiné kultury? Jak jsou jiné náboženství? To neznamená, co je dobrý, ale co je špatný. Ale já si myslím, že vy jako učitele máte nejvíc tu možnost to děti jako to naučit, protože jim to hodně pomůže potom jako v budoucnost. Když nevědí, co jsou jiné kultury, nebo jiné náboženství, nebo nevím cokoliv, jak oni to potom budou za 10 nebo za 20 let jako předat dál. No. A proč nechcete diskutovat s rodičem? Proč to nechcete? Já to neberu jako, já jsem to už našla jako v mateřskou školu, tam to začínala. Já to nevidím jako kritika. Já jenom vidím něco na moje dítě a to chci jako potom diskutovat jako s učitelka, ale ona to vidí jako kritik. Ale není to kritik, my chceme jenom změnit názory nebo slyšet něco jiného. Ale to je tady hodně těžké. To je hodně těžké, jako je to jiný názor, nebo například jako domluvit se spolu a možná vy máte pravdu, já mám pravdu, ale aspoň potom sejdeme se spolu. Ne, takhle to je, takhle to bude, protože takhle to už je 50 let. A já si myslím, to není dobrý. My jsme jako teďka už tady máme 20 let jako kapitalismus, jako demokracie. Jako myslím, že na toho můžeme se hodně víc, jako, já to nevidím jako negativní, nebo nevidím to jako špatný věc, ale myslím se, můžeme se být hodně víc otevřeno a co potom se každého dostaneme něco navíc, protože vy se učíte od rodiče, my se učíme od učitele taky. Máme jiné názory, máme jiné věci, ale myslím jenom se od toho jako domluvit. No a potom ty domácí úkoly tady v české škole. Jsou opravdu chudáci ty děti, opravdu. Já jsem udělala moje první domácí úkoly, když jsme byli 14. A to ani není půlka, co klub teďka v 3. třídě má, jo? To je opravdu hrozný. No. A myslím, jako nevím, proč dáváte ty domácí úkoly, je to pro rodiče nebo je to pro děti? Já nevím. Jako podle mého, jak jsem dostala domácí úkoly, musela jsem to po škole udělat, protože potom mám nějaký test, nebo nevím co. Ale tady to vypadá, ty rodiče, furt musí honit to dítě, se to musí dělat. Potom to ještě kontrolovat, protože kdo to jinak kontroluje, se to udělá dobře, nebo není dobře. Já aspoň na Čestinu tam napíšu všude kontrola, prosím, protože já nevím, jestli je dobrý nebo není, nevím. Jo, ale já bych radši, když si děti přijdou ze školy, bych se s ní hrála jaký věc, nebo bych šla na procházku, nebo jako family time, nebo něco s rodinou, než se trápit na to Čestinu, matematiku, prvouka. Ne. Tak. Ale jako to má taky jedno pozitivní věc, protože díky ty domácí úkoly my jako rodiče víme, co ty děti naučí. Jo, to jako my v Holandsku vůbec to nevíme. Protože ani nemáme jako vstup do školy. My dáme naše děti, tam je zábradlo, nebo oplocený, tam pustí ty děti a jede to domů. Jo? S učitelem mluvíte dvakrát ročně, jak to je ve Francii, ale potom ty rodiče mají 10 minut s každý, jako s učitelem. Každý dítě dostane 10 minut. To je všechno. A to já myslím jako plus. A my víme, jako co ty děti tady učí. A že můžeme, díky, jsem pochopila, to rodiče vítání taky, ale jiné věci, se máme vstup jako do třídě a můžeme se hodně mluvit jako s učitelem. Někteří to jsou dobrý na toho, někteří jsou trochu horší, ale to je mezi nás taky, mezi lidmi, každý je jinak. Ale to je docela dobrý, myslím. To je dobrá věc. No, a co je výborný tady v Čechách, je družení v škole. Tam ty děti učí spolupracovat, team building, věci, jako mají tam. Já opravdu na hodně věci myslím, že tam ty děti učí víc než v škole. Dobře, matematika je důležitý, potřebujeme to. Čestinu taky, ale to spolupráce a jak se chovat mezi ostatním. Myslím, to je jako jedno o ty důležitější věci. To je stejné jako potom, jak máme to
Já, jak se to řekne v česky, verdráhsamheit. Jako, že opravdu ty děti můžou počítat se nikoho jiného, že nebude, no, to, no spíš ten team building, ten spolupráce, to, myslím, to je opravdu základ, protože potom to dítě chodí ráda do školy a to my chceme všechny. A když to dítě už chodí ráda do školy, už ty výsledky jsou úplně jinak a už, máme, už nemusíme psát i domácí úkoly, protože už to budeme všechno vidět. Tak. Když chcete něco vědět, já už končím, už můžete na workshopy. Já můžu tady celý odpoledne něco říct, jo? Ale to bude dlouhá diskuze. Já ráda diskutuju. Jo? Tak díky.